Dámy a pánové, aj z hlavního města přijel významný komik a bavič pan Tomáš Matonoha. Tak, děkuji mnohokrát, přátelé, za krásné přijetí, děkuji kolegovi moderátorovi dnešního večera. Přátelé, já jsem si připravil spíše takové rychlé komorní show, one man show. Připravil jsem si jednu sketch, už jenom proto, abyste mohli nakupovat, a trval jsem na tom, aby to bylo po 10. hodině. Nechci říct, že by to bylo přes čáru, ale bude to malinko košilaté. To jenom říkám třeba rodičům, kteří zde v publiku mají děti a vychovávají takovou tou přísnou jehovistickou výchovou, aby potom nebyly nějaké stížnosti, co se tady dělo. Je to po 10., je to antistresové, takže pojďme na to. Já jsem dlouho přemýšlel, co si vlastně do Ostravy přivez. A potom mě vlastně napadla taková pěkná lokální moravská záležitost, poněvadž, přátelé, jsem se v poslední době právě začal zabývat, nebo snažil se dostat zpátky do podvědomí vlastně brněnský hantec. Vy samozřejmě máte zde na Ostravsku takzvanou, taky specifické nářeči propagátory jako Ruda z Ostravy a takové to kurde. To je něco jiného. Ale já se vlastně zabývám takovým tím typickým brněnským hantecem a teďka jsem vlastně pročítal ten slovník, dělal si jaksi poznámky a zjistil jsem jednu věc, že jaksi velká, no takhle, část toho hantecu pochází z němčiny, že jo, to je z 19. století. To jsou takové ty výrazy, jako je šnicel, jo, to je řízek, nebo hercna, to je srdce, ale tam je velká část toho hantecu, takřka polovina, má jako je spojena se světem erotiky, jo. Je to takové to erotično a ty vlastně ty výrazy té erotiky vznikají zejména v 50. a potom v 60. letech, to je bohemia. A jsou to velice zajímavé výrazy, já jsem si právě, padají o peníze, udělal takový kratičký výcuc, abyste vlastně měli přehled, jo, jako jak se v tom Brně jakoby mluví, jo. Tady jsem si teda napsal, to jakoby nesouvisí přímo s erotikou, ale jakoby vzdáleně, je krátký, ale krásný výraz pro policajty, že jo, různě se říká policajtům švestky, jo, nebo benga, ale v Brně se jim ještě říká filcky, jo. Což samozřejmě asi někdo měl nepříjemnou nemoc, potom ho navštívila policie, tak mu to připadalo podobné, stejné takticky, ale pojďme na ty zajímavé výrazy, vůbec třeba nevím, jak vznikaly, že tady je třeba výraz, to je město Taškent, jo, všichni známe Taškent. A právě třeba v tom brněnském hantecu to znamená skupinový sex. Nevím, jestli někde byl v Taškentu, měl tam hezký zajímavý. A nebo jiné zajímavé město ze Sovětského svazu bývalého Buzuluk, co známe, tak to znamená brněnské hantýrce homosexuál, Buzuluk. Jo? Potom jsou třeba jasné věci, jak vznikly, že jo, teď to řeknu na rovinu, prostě všude se říká různé výrazy pro dámské přirození, že jo. No, tak brněnská hantýrka tady má krásný výraz kajak. Jo? Je to samozřejmě jasné, dáte kajak jako pod balkon, vylezete do třetího patra, je to tam, jo? Když to dáte do křoví, máte kajak, teda respektive oldies party 70. léta. Stejný výraz je naprosto nepochopitelný, proto stejné je šufle, jo? Tak to nevím, jestli někdo někam rukou. Potom je tady jakoby zajímavý výraz betelný šnicel, ale to je dívka, jo? Zase krásná dívka, betelný šnicel, řízek asi si chtěl někdo kousnout, také nechápu. Nicméně potom je tady krásné výrazy, které třeba vyjadřují sexuální akt, jo, jako přímo milování se, že jo, krásný výraz nabrblat do gramca, jo, nebo vykropit hrobku, nebo přímo když se nějakým způsobem jako žena dojde k početí při tom aktu, tak tomu se říká uvařit svišťa, jo. Potom jsem objevil velice zajímavý výraz také, jak si jako evokuje nějakou erotickou záležitost, to je zaseklá pikola, ale to je infarkt, jo, to je zase něco jiného. A potom je tady krásný jakoby výraz, jak bych to popsal, prostě třeba když jsou chlapci na vojně, že jo, dlouho, nebo chlapci jsou třeba bez dívky nějakou delší dobu a jsou tak jako sami, rozumíte, co mám jakoby na mysli, jo, takový to jako, tak známe to všichni, snad možná kromě Václava Havla to dělí, jo, nebo, tak tomu se říká sjíždět Jáchyma, jo, takový hezký výraz. Tak to jsou jenom takový jakoby náhled, co jsem si jakoby dovolil a teďka ono vlastně taková velká výhoda té hantýrky, když
když jste vlastně schovaný za tyhle ty výrazy, je, že třeba na určitém místě se můžete naprosto bez problému, pokud ovládáte tyhle ty výrazy a kolega, kterému to říkáte, to ovládá také, můžete hovořit o sexu otevřeně, jak chcete, bez problému. Jo? Já vám to ukážu na takovém krátkém příkladu, že se vlastně potkají dva kamarádi, jo, v pondělí ráno v tramvaji v Brně, a ten jeden se mu chce prostě jakoby svěřit, jo, prostě, že navštívil jakoby poprvé v životě jakoby skupinový sex, jo, že byl jakoby pozvaný, tak to vlastně vypadá tak, že se jakoby potkají a mu říká zdar Harry, jo, a to mu říká zdar Miki, jo, Brně mají všechny přezdívky, jo, proto to je, a to říká tak Harry zdar, a co dělal včera, a on říká, jo, jestli je víkend, ne? Borezové, tak jako jestli bych jakoby to jako nezašel jako na Taškent, jo, tak říkám, tak si nikdy nebyl, tak zajdu, tak mu říkám, doufám, že tam bude parta z Buzuluku, aby jsem se náhodou nepřiřál, tak říká, v pohodě jedna ku jedný, jo, tak prostě dal šlajvku hozný, prostě jako vyfoukal se jako to, a tak tam jako to šel, už to bylo jako rozebraný, perfektně to jelo, zorganizovaný a vroubetelný šnicl, jo. Tak prostě jsem tam jako našel, dali jsme dvě, tři bahna, to je pivo, jakože pivečko, no, prostě se dal kontrolní průhrab, jo, jako takhle, jako lehce, ještě ne, počkal jsem, tak dali jsme hozdy dolů, levačko se dal kontrolní průhrab, jo, na šufle, jo, betelný, vyleštěný kaják, akorát čárka na špici, no a skočili jsme na to, jsem začal kropit drobku, jo, prostě jako betelně, a dával se teda majza, abych nenaborbral do gramca, nenej bože, dovařil svíšťa, jo, Borka zvýšila tempomat, říkám, Balchava, jestli mi tedy nezasekne píkola holka, jo? Tom tam nalikli splašený filmský kontrol na občanek. Se dostal tři tečky do budky, příště dobu doma, hodím čučku na bednu a v klidu budu sjíždět Jáchyma. Takže vidíte, přátelé, že se vlastně také otevřeně, když tomu rozumíte, naprosto obchodním centru, taková zvláštní říct, to teďka přišel na poslední chvíli, dlouho do soboty bude přemýšlet, co jsem vlastně říkal. Takže já tentokrát děkuji za pozornost.